Když lidé vidí pozitivní příklad, postupně se přidají. Někdy rychle, většinou spíše zvolna. To stačí. Všichni napodobujeme ostatní a učíme se jeden od druhého. Každý máme kolem sebe někoho, kdo se chová podle příkladu, který mu dáme. Dobrý příklad je jako mapa. Ukazuje cestu, která přináší nejvíc užitku, radosti a je hodná následování. Když vidí lidé kolem sebe pozitivní příklady, tak se přidají a. Myslím si, že to v podstatě si uvědomí, na tom si můžou i uvědomit, jak to sami mají. Jako určitě je dobře, když ten pozitivní příklad vedle sebe vidí, tak myslím, že získají odvahu a touhu to dělat, nebo uvědomí si svoji touhu to dělat stejně. Když vám dá někdo podepsat petici a vy jste petent číslo jedna, tak to zvažujete, pokud si míra rizika podepsání té petice je třeba vysoká nebo úplně nejste vnitřně zajedno s obsahem té petice a tak dále. Ale prostě, když víte, že už to podepsalo pár lidí, jejichž názorů a postojů si vážíte, tak vám to ten podpis usnadní. Jo. Čili to je příklad, který potvrzuje ten bod. A když lidé vidí negativní příklad, tak se přidají skoro všichni. Protože to jsem někde četl. A vlastně je to pravda. Protože jsem žil v Norsku, tam vlastně se nekouří a neházejí se vajgly na zem. Tady jo, protože všude jsou vajgly. Nebo když je špinavá ulice, tak nemáš problém e, zahodit papír. Když je čistá, tak ho nezahodíš. Takže pozitivní příklad táhne, ale negativní taky. Bohužel e, v současné době lidé vidí hlavně ty negativní vzory. A já považuji za nesmírně důležité, aby média, a to ostatně činí i pan Janeček svojí iniciativou, aby oceňoval a vyzdvihoval pozitivní společenské vzory a dával lidem tímto způsobem naději a pozitivní energii. Tudy cesta vede.